Dobrý den, konspíci, vítáme vás u dalšího 26. dílu vašeho oblíbeného podcastu na konspirační teorie. Dneska výjimečně, tady sedí Luboš a vedle něho... Kačka, velice výjimečně. Jste se lekli, co? A dneska máme pro vás speciální díl, protože jeden z našich fanoušků, a to jsem byl teda velice mile překvapen, že o tom naše publikum má povědomí, tak se budeme bavit o Tartárii. Pozor, neplést s Tramtárií, jejíž největší představitel je František z Kouzelné školky. To byl jako vtip. Jo, to jsem pochopila. Co to má, Luboši, společného s tatarským biftekem? S tatarským biftekem pramálo, ale však v tomhletom dílu dokonce možná snad poprvé se dotkneme dokonce i České republiky, který se tato konspirační teorie hodně dotkla. Dotkla, já mám důkazy, a dokonce mé rodné domoviny. No to je neuvěřitelné. No, tak možná mě to trošku postihlo. Ale ne jako můj auťák brouk. No, předtím, než se do toho ale pustíme, si dáme co? Dáme si konspirační novinky. Poprosím znělku. Děkujeme za znělku. Opět pěkná. Jsem ji dělal Kdo já. ji asi dělal? Nějaký profík. No, a pojďme do toho. Ke konspiračním novinkám toho, Luboši, moc nemáš. Já toho mám dost? Nemáš. Mám. Nemáš to v přípravě, takže nemáš. Mám to? A kde je? Kony kuku. Kony kuku. Tak pojď prvně ty. Tak, to, co se důležitého odehrálo od poslední epizody, je Super Bowl a Grammy. Tak, obě dvě tyhle události jsou velice důležitý v Americe. Super Bowl je nejznámější, největší soutěž amerického fotbalu. Přesně tak, protože všude jinde hrajeme soccer, jakože kulatý fotbal, a oni hrajou americký s šiškou. Šiškou. No a je to vždycky sportovní obrovský event, slavný osobnosti, obrovská halftime show a k tomu se samozřejmě vždycky vážou konspirační teorie, protože ta halftime show, tak jak to bylo třeba na olympiádě, je vždycky taková jako souvní věci, které si můžeš vyložit různě, že? Protože choreografie a tak. A jak my víme, my jdeme do všeho vždycky do detailu, ať už je to olympiáda, ceremoniál, anebo právě poločas a právě Super Bowlu. Mohli jste to vidět i v Simpsonech, tam Homer dělal, myslím, že to byla ta Noémova archa, jak zaplavil celý ten stadion. Tak i letošní událost sebou nesla poměrně hodně takových jako zvláštních věcí. Možná úplně ne, ale lidi si v tom zvláštní věci našli. Já myslím, že ty mě doplníš, že? Ano. První, čeho se to týkalo, tak je Kendrick Lamar a jeho halftime show, poločasová představení. Přemýšlím, jak se to řekne jinak česky, prostě se tomu říká halftime show, jo? Pauza, to nemá jako překlad. spocený kluci jdou do kabin a přijde tam nějaký muzikant nebo kapela, který tam potřebují zabavit to publikum. Nějaký. No, Oni za to údajně ti muzikanti nedostávají ani zaplaceno, jak prestižní to je, jo, být vybraný tady do tohohle, protože tam to je jako nejvíc sledovaná věc prostě celoroční v Americe. Okay. Jo, za celý rok tam nemáš nic, co by bylo tak sledovaný jak Super Bowl. No a kolem Kendricka Lamara je samozřejmě hromada těch konspirací. Většina z nich se vztahuje na Drakea, protože Kendrick Lamar je asi nejznámější momentálně celosvětový rapper. Považuje se za toho nejuznávanějšího, jednak kvůli tomu, že jako první rapper získal Pulitzerovu cenu za hudbu, což nevím, jestli jsi věděl. Ano. A má 17 Grammy ocenění. Takže je to opravdu jako pan rapper v tuto chvíli, této generace. A má tam beef s Drakem už nějaký jako dlouhodobý, prostě jdou proti sobě z nějakého důvodu. Ale to, co jsme mohli vidět tady na ty halftime show, tak právě dost často se tam jako konspiruje, že poukazuje právě na Drakea a dotýká se Drakea. Jednak, protože tam byla Serena Williams, která měla údajně teda chodit s Drakem, nevím, jestli to bylo potvrzený nebo ne. Zároveň má na řetězu Ačko, což by mělo teda jako symbolizovat, to nás Luboš doplní a správně nám to tady vysvětlí, A minor. A minor je to taky jeho skladba, že jo, A minor. A A minor je jak akord a mol, v češtině bychom řekli, tak A minor může být předložka a minor jako nezletilý nebo náctiletý. A minor, adolescent. Takže by to mělo být taky pošťouchnutí na to, že Drake by se mohl účastnit nějakých pokud bychom brali, že ty kauze ohledně P. Diddyho a jeho White Party, kde údajně mělo docházet těmhletěm věcem s A minor,
dětma, tak právě on poukazuje na Drakea ještě v tyhle souvislosti s tím, že on měl být zainteresován, jak bychom řekli, do těch nekalých a zavrženíhodných praktik. Půjdeme ještě trošičku do detailů, protože když si to jako rozdrobíme, to jeho představení, tak tam zazněla i písnička Peekaboo, ve který on říká The idea of America, což by mělo teda naznačovat, zároveň teda v tom představení za nima běhají lidi v bílém oblečení, měla by to poukazovat na Ku Klux Klan. Ono celé to představení, tak jak jsme ho mohli vidět fakt, jako když si to pustíte od prvního do konce, tak Kendrick Lamar byl, nebo je známý tím, že jde docela proti politickému systému, proti tomu, jak je Amerika jako stát, jak funguje. Proto jsme tam mohli vidět třeba i Samuel L. Jacksona v roli Uncle Sama, který mu právě říká, co má dělat, trošku ho tam jako popichuje a Kendrick na to reaguje v celý té show. Zároveň ty lidi, ti tanečníci poskládají americkou vlajku a jsou tam prostě takovýhle různý věci. A celý vlastně by to i do toho kontextu s tím Drakem mělo dávat smysl, protože Drake byl vždycky ten, který se řídil těma pravidlama toho systému, který benefitoval z toho systému, což Kendrick v tuto chvíli benefituje taky, ale zároveň pořád je dávaný do té role, hele, jako neprovokuj moc, protože ti to, co jsi tady vybudoval, můžeme sebrat. Jo, takže spíš to celý, když to jako zhrnem, mělo být ze strany Kendricka poukázání zase na ten politický systém, na rasismus, na to, co vlastně Amerika vůči tomu je. Jo, to je nějaký vložně jako rozbor. Co je tam ještě docela zajímavý, tak na začátku vlastně hnedka té celé show, než to začne, se objeví, vypadá to, jak když tlačítka z PlayStationu, z ovladače. Někdo se zaměřil i na to, kolikrát to probliklo. Mělo by to být nějaký cheat code pro brnění a životy navíc. Takže zase je tam nějaká konspiračka, jakože nějaký démonický věci. A zároveň na konci celé té show je vysvětelkovaný game over. Takže by to mělo zase evokovat nějaký jako podtext, že se blíží konec světa. Sony je tam poukázání taky, protože PlayStation je od Sony. Jo, měly tam být nějaký divný satanistický opět gestikulace, opět Balfamet symboly. A vůbec zase... Jo, ale mně už to přijde takový ohraný, protože mám pocit, že to najdeš jako v každý show. Jo, právě proto. Jo, jako dneska každý, kdo nějak performuje, tak mně právě přišel zajímavý ten pohled jako z té druhé strany, jak by to opravdu mohlo být, na čem je to postavený, protože to dává i smysl k tomu, jak Kendrick se vyjadřuje, co má v těch textech a celá ta jeho ideologie. Jo, tak je to takový rebel proti ním, co bylo ale potom zajímavý, tak vlastně po tady tý halftime show nebo po tyhletom eventu a tak Drake na další akci, bohužel nevím, jak se ta akce jmenovala, tak se objevil, vyšel ven zase s týmem ochranky a měl na sobě tričko, který mělo v sobě díry, jak kdyby po kulkách a měl tam mít nějaký vaporizer nebo něco, co dělá mlhu, jakože byl prostřílený. Největší vliv na to mělo být právě to, že s tou Williams opravdu měl, jestli s ní chodil, nevím, ale něco jiného asi ano. A to, že tam tancovala takzvaný crip walk nebo sea walk právě s Kendrickem, tak to mělo být, že jako byl postřílený, že se o to hrozně dotknulo. A nevím teda, jestli to bylo potom, bylo? To bylo potom. Jo. No, takže to je k Super Bowl Halftime Show, respektive tam se dělo jako víc věcí, jo, byl tam zároveň Trump, který trošku zdisoval Taylor Swift byla vypískaná, protože to tam mám. Je to zas, tak to rozveď, protože jsme u Super Bowlu. No Taylor Swift tam byla vypískaná vlastně potom, když tam máte ty kamery, které vždycky ukazují tu celebrity cam, tak když tam byla Taylor, tak celý stadion začal bučet. Ona tam vedle sebe měla tu svoji kámošku Ice Spice a takovou tu, která dělala ty gestikulace, no prostě holka, která neumí nic a najednou pomalu vyhrává Grammy jenom kvůli tomu, že se zobrazí a někde na nějaký akci vedle Taylor, která skočí do vedlejší vesnice se svým letadlem a přitom jako káže, jak máme být udržitelný a byla velice překvapená, jak to, že jí americká veřejnost, jak si takhle jako zavrhla a vybučela. A celkově i ten hlas těch lidí, kteří se tam vyjadřují pod ten post, tak jsou vesměs takový jako OK, Amerika konečně vyhrává, konečně jsme na správné cestě. Je to kvůli tomu, že už tam nejsou 13letý holky, který ti baštějí ten tvůj příběh a podobně. A i na předávání Grammy měla ohromný 15-minutový proslov a taková jako ublížená holka. Takže si myslím, že ten její komerční obraz, řekněme, ty celebrity a ty ikony pomalu upadá a že jak když by lidé jako prokoukli a úplně jí to nebaštějí.
Ale já tak jsem já ti řeknu teorii, proč si myslím, že ji vybučili, protože ona podporovala Kamalu. No, jasně. A na tom stadionu, že jo, teď víme, že byl zvolený Trump a on tam byl a nějak se i jako vyjadřoval směrem k ní, takže. Tak celkově Kamala A zároveň taky ten tým, ve kterým hraje ten její borec, tak prohrál v tom Super Bowlu. Jo, to je jako taky důležitý. Takže těch věcí, proč ji vybučili, může být vícero. Na mě to působí jak dvě party, jedna, která placená prostě státem a druhá parta, který se to nelíbí a navzájem na sebe takhle jakože kopou, jo, takže. Ale já jsem s tím úplně v pohodě, mě to trošku zahřálo na srdíčku, teda se přiznám, ale dobrý. Výborně. Máme ještě něco k Super Bowlu? Momentálně ne. Já tady mám ještě teda tu druhou důležitou událost, což bylo předávání cen Grammy, kde velké překvapení pro všechny, i Beyoncé se tvářila velmi překvapená. Beyoncé vyhrála album roku, ale country album roku. Ano, je to její album Playboy Carty, myslím se to jmenuje. Ne, Cowboy Carty? Beyoncé přesně tak, dostala cenu za country a nepouštějte si to album, nebo já nevím, klidně si to puste a zkuste si pustit písničku Špagety a řekněte mi, co to má sakra společného s country. Já jsem na to byl docela kyselej, teda když jsem to viděl, protože ty umělci, kteří jsou v country scéně, jsou... Cowboy Carter, No, ale každopádně to, co se tam samozřejmě stalo, tak jako se to stává vždycky, nejenom na Grammy, ale na jakýkoliv předávání ocenění. Miley Cyrus vyhlašovala vítěze, a teď já nevím čeho konkrétně, nějaký kategorie přesně jedný, a řekla, že i když to nebude Beyoncé, takže by jí stejně řekla. Vyhrál to Kendrick Lamar, o kterém se tady teď se bavíme. Shodou okolností aspoň víte, jak velký interpret to je. A ona to i na začátku, vlastně, když přicházela na tu stage, tak říkala, Beyoncé, vyhráli jsme. Takže zase tam bylo tady to klasické poděkování Beyoncé, aby náhodou se něco jako nestalo, že jo. Buď jí opravdu tady ty ostatní celebrity jako úplně bezmezně milujou, anebo to prostě něčím smrdí. Nebo se jí bezmezně bojej. A ono, když byla i vyhlášená ona, jinak ten systém Grammy nefunguje, takže to volíjou lidi, jsou to ty labely, který mají, já jsem do toho šel trošku, jsou to v podstatě labely nebo ty organizace, které produkují hudbu, který mají nějaký počet hlasů a navzájem s tím kšeftujou. Hele, my budeme volit tvýho interpreta v této kategorii, ty zase toho našeho. A když vyhlásili Beyoncé, tak Jay-Z, samozřejmě její miláček, tak jí tam políbil a obejmul a údajně jí měl říct něco jako Happy Valentine, že to byl právě dárek pro ní. Mm-hmm. No já jsem nám tady našla i takový jako video, který je otitulkovaný, co zhruba by mohli říkat. Asi je to jako konspirace, není to odezírání zertu, ale přišlo mi to, že to na to docela sedí, takže vám ho tady pustíme. Protože vyhlašovala vlastně tu kategorii Taylor Swift. Takže Beyoncé velmi jako překvapený výraz a Jay-Z tak přesně potom k ní přistoupí. Šťastný Valentine, zlato. Jo, pak tady je to jako přepis, jakože já jsem ti říkal, že to zaplatím. No jasně, to... Jo, a spousta dalších jako na to reaguje, který opravdu dělají country, protože je to pro ně docela jako výsměch. Je to výsměch a já bych jenom chtěl říct, víš, kolik na tom albu Beyoncé, tipneš si, kolik songwriterů, nebo někdo tomu říkat ghostwriter, řekněme zkrátka lidi, kteří píšou ty texty a podílí se na té tvorbě. Kolik lidí, těch songwriterů, spolupracovalo na tom album? Tipni si. 20. OK, 72. Když si vezmeš výherce za minulých let, jako Harry Styles nebo Billie Eilish nebo Taylor Swift jich měla 5, Harry Styles 5 a Billie Eilish 2. Jenom ona a ten její brácha. Takže 72 prachy točí světem. No, já jí to teda nepřeju, protože jsi to vyklikala. Dobře. No tam každopádně byl takový docela jako ještě smutný moment právě na Billie Eilish, která se předpokládalo, že tuhle kategorii vyhraje, protože abyste jenom jako měli představu, tak to její country album má o 1 miliardu víc streamů, než právě to, co má Beyoncé. Přesně tak. Jo, takže tam byla taková kontroverze. Zároveň tam stala ještě jedna událost, a to Kanye West se svojí přítelkyní Biancou Censori. Tak Bianca Censori nebyla úplně Censori, jo? Bylo to spíš bez cenzury. Protože tam nastal moment, kdy fotografové samozřejmě fotí celebrity a ona tam přišla v obrovském černém kožichu, který si sundala a na sobě měla jenom punčochu průhlednou, celou průhlednou. Jo? A je tam vlastně z toho videa je vidět,
jak oni se vlastně s Keňou ještě jako trošku dohadujou a vypadá to, že on jí říká do it, jako udělej to, sundej si to. Zatím ta konspirační teorie má údajně být ta, že Kanye West nad tímhletím chce poukázat na nějaký klony nebo vůbec ten biznis s tím, že ty lidi jsou opravdu jenom maso, ale to už je opravdu jako úplně brutální konspirační teorie. A zároveň Kanye West potom úplně šílel, ať už na Twitteru, kde začal postovat nacistický symboly svastiky nebo samotnou pornografii, a tak na jeho stránce easy.com, kde měl tu slavnou reklamu, jenom prostě z auta natočenou, že dali všechny prachy za ten spot, a tak jediný produkt, který se tam dal koupit, bylo bílý tričko s černou svastikou, takhle přes celý hrudník, a stalo to něco do 500. Žádný jiný produkt tam nebyl. A dneska, když jsem to říkal Kačce, ať se na to podívá, že to je úlet, tak ta stránka, je tam něco napsaný, že už prostě nedá se tam... No nic na ní není. Nic na ní není. Jo, takže trošku mu začíná šibat. A to by mělo být. Dlouho to víme. A to zase spojení, vrátíme se s tím můstkem, to jsme se rozkecali hodně, tak k tomu Kendrickovi, že Amerika a Kanye West dělá takovýhle věci, jak kdyby byli spolu v jednom týmu. To je všechno z mých novinek. Okay. Já toho víc nemám. Beyoncé už jsme vybrala. A začínám na začátku. Nekoukej mi do přípravy, prosím tě. Jo? A u Tenerife se objevila nejstrašidelnější ryba světa. Je to taková ta černá, můžeš nakukovat jenom ke mně. A tadyhle ten unikátní jev, údajně se o této rybě říká, že se zobrazuje, protože normálně žije ve velkých hloubkách a že se zobrazuje pouze tehdy, když má přijít nějaká katastrofa. A jak víme, tak na Tenerife je co teďka? Hrozí vybuchnutí sopky. Jo. Ne, že bych jako to... Jo, ale tomu fandíš, jako já tomu nefandím, jenomže se to bádalo, že ryba jako to bude nějak... to jako přinesla ta ryba, jo? No, že to s tím nějak souvisí. Jo. Vědci z Oxfordu tvrdí, že se jim podařila teleportace pomocí kvantového superpočítače. Mm-hmm. A nám jako lidstvu se teleportace už povedla, ale byla to teleportace dat. Jo, že teleportovali data z čipu na čip. Nevím, jak přesně to dělali teďka, ale nazývají to teleportací. Mm-hmm. A moucha na Marsu. A my víme, že máme stránky, kde můžeme normálně live sledovat vlastně rover, který nám putuje po Marsu, to už není žádná novinka. No, ale my jsme si, nebo bádaví lidé na internetu si všimli, že na tom roveru je něco zvláštního a hle, byla to mucha, která se tam pohybovala. A společně tady s tímhle na mě vyskakuje poměrně hodně videí, kde se teďka hodně tvrdí, že videa, které jsou pořízený právě ze stanice na oběžné dráze, tak ženy, které tam jsou, tak mají ty vlasy jak když natupírovaný, že se moc jako nehejbou a že to je takový tvrdý. A my, když jsme se bavili vlastně o naší cestě na Měsíc, jestli to bylo nafejkovaný nebo nebylo, tak mě to přivedlo na tu myšlenku, jestli právě NASA si nechce dělat takovýhle jako videa, a že to je jako propaganda. Že to může být green screen, jo? Ale moucha na Marsu, hele, třeba to je jenom... Třeba se tam dovezli. Je tam jako přismahnutá. Tak. A abyste i vy, konspíci, byli stále v dění aktuálního dění, to se mi povedlo, a tak novej pozdrav mezi konspirátorama je Gnorc. Proč se Gnorc. Když dáš jméno Neila Armstronga pospátku, tak ti vyjde Gnorc, Mr. Alien. Tohle to má být i, protože o tom se budeme bavit v dalším díle, reportáže nebo mluvení nebo lidi, kteří komunikují s mimozemšťanama, tak tady ten Gnort má na YouTube, je to série několika videí, kde on říká, co jako lidstvo je, o Bohu se tam baví a podobně, a že ten Neil Armstrong, zapadá to mě to, že Gnorc. Jo? Já už jsem taky viděla pár videí, kde on teďka, jak už je starý, tak říká, že to byl celý fake. No, on a Buzz Aldrin, no, ty tam, ale o tom, když budete mít zájem, můžeme si dát jedno celý video a je to docela zajímavý. V minulém díle jsme se taky bavili o asteroidu, který by v roce 2032 měl dopadnout na naší planetu, a já jsem pro vás našel skvělou animaci, máte tady screenshot, kdyby to údajně v prosinci 22. prosince 2032 mělo dopadnout, tím, že to nemůžeme úplně přesně kalkulovat, tak tady máte aspoň čáru, ta červená nám znázorňuje, kde by to asi tak nějak mohlo dopadnout. Nebojte, my tam nejsme, Evropa je v pohodě. Juhu! Ale pořád platí to, že to procento, že to dopadne, je velmi malé. Jasně, je to velký malý, ale pokud by ta dráha, jo, pravidlo 3 těles, pokud by se to dostalo k nám na tu oběžnou dráhu, tak tohle je trasa, kde by to dopadlo. Mm-hmm. A ty jsi říkala, že Elonův senátor byl u prezidenta mistra Trumpa, kde ho poslal do patřičných míst a bylo to takový jako, řekněme, zvláštní. My u rodiny Elonu ještě zůstaneme, protože táta Elona Muska byl v podcastu, kde řekl o Barackovi Obamovi,
že je queer, který si vzal muže, co se oblíká jako žena. On tam doslova říká, že to je už normálně common knowledge, že už to všichni víjou, že teď řekl tady tu větu, reportér se zeptal, cože, a on, ty to nevíš? Co pak se podívej na to video, kde tam má 9palcovýho... O tom jsme dělali celý díl, přesně takže my tak. to víme. No, my to víme, ale že už je to takhle jako veřejných a že dokonce i lidi Takže takovýhle... další, kdo to řekl, je táta Elona Muska v podstatě. No, dá se to taky říct, no. A potom Instagramový profil AR Source zveřejnilo video, kde je laser, nebo my jsme to taky v minulém dílu říkali Directed Energy Weapon, který dokáže instantně zapálit papír a během vteřin propálit kov. Bylo to fakt, jak když ukážeš a prostě propálil nějaký 4 mm plíšek úplně nahned. A poslední věc od minulého dílu, kdy jste všichni psali kačky ESO a mýho pikovýho kluka napsali akorát 2 posluchači, za což jim děkuju, tak mám pro vás tady připravenou další takovou hru. A tak, Kačenko, a vy ostatní, co nás sledujete, podívej se a vyber si jakoukoliv kouli, kterou tam vidíš. A teďka přejď prstem na nejbližší červenou kouli, teďka na nejbližší modrou kouli, teďka na nejbližší zelenou kouli, teďka na nejbližší červenou kouli, no a je to tady tahle. Která? Vlevo dole červená, je to ta? Jo, jak to? Tak. Co to je za fígl? Dobrý, jdeme dál. Tak nám to vysvětli. Nevysvětlím. Proč? Protože to je moje telepatie, kterou cvičím. To není telepatie. I'm not the body, I'm not Luboši, to even není the telepatie. To je nějaký chyták, vole. No, tak to mám radost, že Protože se tě to povedlo. určitě vždycky tak nasměruje. No jasně, určitě. Na Tak. červenou, na modrou, na zelenou. No jasně, vole. Vždycky se dostaneš na Jo, tohle. určitě nedostaneš. No, na to určitě. potřebuješ mít psychic. Jo, jasně, psychic. Ty věci. Dobře, jdeme na, to byly poměrně rozsáhlé novinky teda. Byly, no, takže jako půjdeme do vrtule. Tak jdeme na ten hlavní obsah. A jdeme na to, o čem se chceme bavit, a sice Tartárie. A Tartárie, jak jsem říkal, neplest s Tramtárií. Prvně si řekneme, co by to tak mohlo být. A máme tam potom i body, které, jak jsem říkal, se nám spojují až do naší České republiky a celkově Evropy jako takový. A co to teda ta Tartárie je? Tartárie je historický termín používaný v západních mapách a textech, přibližně od nějakého 19. století. A označoval se tady tím názvem rozsáhlé oblasti severní a střední Asie, které byly obývány převážně kočovnými národy, jako byli Mongolové, Tataři, Turci a další etnika. A říká se tam i nomádi, a za to bych chtěl jmenovat jednoho nejhlavnějšího, a sice Hoku. A yeah, boy. A Tartárie, no to nevadí. Tartárie se na mapách objevuje přibližně už od 13. století a označuje území od východní Evropy po Sibiř a Čínu. A byla spojována s mongolskou říší a tatarskými chanáty a dalšími nomádskými státy. A tento termín se používal zejména v západních zemích, protože evropským kartografům, to jsou ty, kteří malují ty mapy, a nebylo přesné rozdělení těchto oblastí známo. Ono, když se podíváme na tu geografii a historii, tak my tam máme nejenom jednu Tartárii, ale je to tam potom různě rozdělovaný. Oni ty Tartárie byly často dělený podle předpony značící tu vládnoucí moc, kterou tu geografickou lokaci vedla. Takže třeba západní Sibiř byla označovaná jako moskevská nebo ruská Tartárie, Xinjiang a nezávislá Tartárie Monžunsko a zase jako východní Tartárie. A jak se ruský impérium rozšiřovalo dál na ten východ a větší části Tartárie byly známy už nám Evropanům, tak se začal tady ten termín zastarávat, opotřebovávat a evropské oblasti severně od Černého moře, osídlené turkickým lidem, byla známé taky jako Malá Tartárie. Tak, to už víme tak nějaký jako zhruba v oblasti, kde by ta Tartárie měla být. Napsal o tom knížku Josef Pacher a jmenuje se to Záhadná Tartárie. Stojí to 457 korun na knihy Dobrovský. A ono teďka si pojďme říct, co je na tom tak záhadného a proč je to vůbec pro nás téma do konspiračních teorií. Protože tady ta Tartárie měla být, řekněme, nějaká utajovaná civilizace, která mohla mít nějaký vyspělý technologie, jejichž stopy nebo následky jejich využívání nebo zneužívání můžeme právě vidět i u nás v České republice. Když se budeme bavit o tom, že by to mohla být utajená civilizace, tak někteří konspirační teoretici, včetně mě, a tvrdí, že Tartárie byla vyspělá civilizace, která byla záměrně vymazána z historie. Předpokládá se, že Tartárie měla vyspělou technologii, která byla později ukradena moderními mocnostmi. I k tomu se dostaneme. Byla údajně nezávislá na západních mocnostech a vlastnila pokročilé technologie, které byly mnohem dál než ty, které známe dodnes. Tartárie údajně ovládala pokročilé technologie, jako byla volná energie,
kterou získávali z atmosféry a tvrdí se, že staré budovy, například katedrály v Kremlu nebo některé americké budovy z 19. století, byly původně energetické stanice, které fungovaly na principu atmosférické elektřiny. Vydržte s námi, protože já jsem našel i nový test a zkoušku, která to potvrdila. A teďka k těm důkazům. Katedrály, mešity a paláce měly často vysoké věže a anténám podobné struktury, což prý nebylo jenom estetické, ale souviselo to právě se sběrem energie. A historické fotky měst, kde údajně chybí stroje, přestože se tam nachází obrovské stavby. Řekněme vůbec, když jsme v tom 400-500 let zpátky, tak jak to chceš postavit, že? A dokonce se i spekuluje o tom, že Nikola Tesla ve skutečnosti ne přišel, ale znovu objevil tu technologii, která už dávno byla používaná právě občany Tartárie. Takže by jeden z těch důvodů, proč chceš Tartárii vymazat, mohla být právě to, že volná energie pro tebe není úplně košer. Přesně tak. A zajímavý ještě, jak tomu jenom dodám, že na těch mapách, já jsem nedohledala už tu mapu podruhé, ale na těch mapách bylo i v Egyptě zaznačený pyramidy. Takže už v té době jako Tartárie o pyramidách věděli a i vlastně jako asi nějaký ty budovy v té Tartárii si přesně říkáme, jak to tehdy postavili. Asi tak, jak si, my už to víme samozřejmě, ale jak jsme si říkali, jak jsme postavili pyramidy. Tak podle mě, nebo spíš, když to zasadíš do těch jako větší struktury, tak ty pyramidy byly ještě před tou Tartárií, to znamená, že Tartarové v podstatě jenom zavedli to, co už bylo známé a rozjeli to na nějaký velký škále a pravděpodobně potom zbytek toho světa začal kopírovat tady tu technologii od nich. Ale k tomu se dostaneme, máme spousty fotografií a poměrně zvláštních náhod, řekněme. Pojďme si teďka ještě něco říct o světové elitě, protože víme teda, že by tam mohla být ta technologie, že zmizela a kdo by za to pravděpodobně mohl. Tak je to světová elita. A někteří lidé věří, včetně mě, že za to mohou elity. Ilumináti, svobodní zednáři. Ty měli údajně zničit Tartárii, aby si udrželi kontrolu nad světem. Právě prostřednictvím fosilních paliv. Spekuluje se, že důkazy o Tartárii byly záměrně odstraněny z učebnic a muzeí. Podle teorie dokonce Tartárie byla údajně zničena a její historie přepsána tajnými společnostmi. Tam bych mimo těch iluminátů ještě chtěl říct Vatikán, ale o tom bychom si mohli udělat jeden samostatný díl a tam je to velice zajímavý. Podle této teorie totiž západní mocnosti nechtěli, aby lidé věděli o vyspělé civilizaci, která mohla konkurovat Evropě. A v ruských archivech se prý nacházejí dokumenty, které potvrzují existenci Tartárie, ale nejsou běžně dostupné. Tam ty zákony o té dostupnosti informací nejsou úplně. No tak jako cokoliv je v Rusku, že tak. Hážou to z okna. Podle některých, to je ještě k tomu dodatek, k těm světovým elitám, a ještě si řekneme, kdo jim teda vládl, nebo kdo v té Tartárii vůbec byl, protože podle některých teorií to mohli být ať už Tataři nebo Tartar, že jo, Tatar, a tak i Mongolové, a nebo dokonce ruský bílý lid. Podle těch úplně nejvíc extrémních teorií by tam měli být vlastně i obři, a kterým měli pomáhat nejenom to stavět, ale pro který se dělali i ty obrovský dveře a obrovský vstupy do těch paláců nebo staveb, který oni dělali. Tak, teďka půjdeme trošku víc do té volné energie, a protože ta nejpopulárnější konspirační teorie je ta, že ta vůbec myšlenka v Tartárii měla být o tom, že to byla civilizace, která ovládá pokročilé technologie, ať už z tohletoho světa nebo od někoho jiného, díky kterým měli být schopní efektivně a dobře vlastně sbírat a někde ukládat tu volnou energii, kterou sbírali právě z atmosféry, která nás všude obklopuje mezi zemí a atmosférou. A potom, co se vlastně ty šedé elity, ať už ilumináti nebo kterýkoliv jiný ty skupiny se jim podařilo tohleto zlikvidovat a zahladit ty stopy, tak to mělo být nejenom kvůli tomu, aby měli sílu a vládu nad tou Evropou, ale i kvůli tomu, aby mohli nastavit nový světový řád, a to využívání fosilních paliv, jako je ropa, uhlí, dřevo a všechny ostatní věci, které už dobře známe. K tady tomuhletomu ještě víc přispívá, když se vlastně podíváme na nějakou historii toho rozmachu těch samotných fosilních paliv. A tak schválně, kdy si myslíš, že bylo jako první uhlí? Jasně, miliony let zpátky skamenělí dinosauři, jo, dobře. Jako když se začalo používat. Jo, kdy lidstvo začalo těžit uhlí s tím, že tohle to je něco, co potřebujeme a chceme. Řekla bych, že v době, kdy ti... Století zkuš. Nevím, tam, kde je pára, kde se používá
parní lokomotiva. Dobře, bylo Nevím, který to je století. 18. až 19. století. Tam vůbec začal nějaký motor průmyslové revoluce, říkejme tomu to uhlí. A ropa se dostává na scéně v 19. až 20. století. 1859 první moderní ropný vrt Edwin Drake v Pensylvánii v USA. To jste si taky mysleli, že bylo mnohem dřív, že? No, to není tak dlouho. 1870 až 1880 rozmach petroleje pro lampy, který najednou začíná nahrazovat velrybí tuk. 1901 objev obrovského ropného pole Spindletop v Texasu a začíná začátek ropné éry. To je to, kdy všude se těžíme a stříká nám ropa ze země. 1910 ropa nahrazuje uhlí jako hlavní palivo pro lodě a auta. Tam začíná pan Ford s jeho prvním modelem T a vůbec nějakou faktorovou výrobou. 1908 přesně. 1940 až 1950 byla nejenom druhá světová válka, ale zrychluje celou těžbu a rafinaci ropy. Zemní plyn, která byla moderní alternativa k tomuhletomu všemu, co jsme zmínili, začalo až 20. až 21. století, takže pouze pár set let. 1920 začíná využívání zemního plynu pro vytápění a v roce 1960 až 1980 se začíná plyn stávat klíčovým palivem pro průmysl a energetiku. Teď už jsme v roce 2000, tak nastává frakování, což je hydraulické štěpení a to spouští zase další novou vlnu těžby. Dokážeme vytáhnout něco, co je hloubš a je to hůř přístupný, než jenom, že tam bouchneš a to ložisko má nějaký přirozený tlak. Takže podle té historie, co známe, jsme začali používat uhlí pár set let zpátky a do té doby jako jenom ohně, louče, nic. Což by ta Tartárie měla rozseknout a měla by být právě ten zdroj té energie, který byl předtím. A oni to logicky chtěli schovat a říct ne, budeme používat tady tohle. Samozřejmě, a kdo to najednou vlastní ty továrny, má prachy, kdo má prachy, točí světem a podobně. To už v podstatě je to, co jsme říkali v díle o Teslovi, že prostě volná energie se ti jako nehodí, že jo, tady těm ekonomickým gigantům. Tak. Takže ty chceš, aby na tebe byl někdo závislý, podívejte si, co teďka ruský plyn dělá tady s náma, jo, nebo se Slovákama a jaká to je vlastně obrovská síla. Tak, my jsme tady hodně říkali i o těch samotných stavbách, které měly právě sloužit jako sběrače té energie a které byly třeba některé i strženy. A je na to stránka na Instagramu, ta stránka se jmenuje Tartaria Elements. Jsou tam staré fotky starých měst nebo i novodobých měst. Je až k pláči, o kolik nádherných staveb jsme přišli. Údajně to mělo být jenom dočasné stavby ze dřeva, mě teda ty stavby úplně dočasný a nepřišly. Samozřejmě mám k tomu potom i potvrzení a ty teorie, které vám odjebe dekel. A všimně si, ať už půjdeš podle, máme tady třeba Winnipeg, tato budova byla postavená 1886, zničená 1962. Potom tady máš Liverpool, postavená v roce 1900, stržená během druhé světové války. A potom tady opět postavená v 19. století, zničená 1960, tohleto máme Londýn. A dál tady máš Dayton, ta byla dokončená 1892, zničená 1911. A takhle vám tady dáme ostatní fotky a mě tam ještě zaujala jedna taková náhoda a sice je to na slajdu 40 a to je Rio de Janeiro, kdy vidíš na levé straně kostel a na pravé straně takový ty kulatý kopule, který až názorně připomínají třeba nějaký mešity. Že mně to připadá, jak kdybys měla dva typy tady těch sběrných stanic vedle sebe. Možná je jeden vysílač a druhý přijímač. Možná. A k tomuhle tomu měly být právě ty pilíře, ty monolity, takový ty prostě špičáky, tak ty měly být nějaký přijímače nebo řekněme přechodní stanice, které se to třeba přeposílaly nebo nějak usměrňovaly tu elektřinu. Najednou by nám to dávalo úplně jiný smysl, k čemu vlastně ty budovy byly. A plus na další stránce tam máš, to je z New Yorku, je to vlakový nádraží v Pensylvánii a tohle to není jenom tady, ale je to i v paláci v Anglii, kde ty dveře, anebo celkově ty vchody jsou obrovský, obrovský. Samozřejmě může to být kvůli tomu, když chceš dostat dovnitř do baráku žirafů, anebo by to nahrávalo té teorii, že jim pomáhali stavět obři, anebo že mezi nimi právě ty obři už žili.
Všechny ty budovy tak mají společně to, že jsou vysoký, jsou velký, řekli bychom megalomanský a na vršku nebo na těch věžičkách mají, ať už je to kříž nebo nějaký různý podoby kříže, řekněme něco, co by právě mohlo chytat tu energii nebo co by mohlo být jako dobrý rozštípený vodič. Na poslední fotografii je fotka kostele svatého Jakuba staršího nebo taky kostele svatého Jakuba většího v Kamenici u Jihlavy a to nám zase ukazuje, jak my, Evropani, opět vysoká budova s nějakou špičkou na vršku a tu fasádu dělal můj strejda a já jsem za to na něj velice pyšnej. Mm-hmm. Teď se přesuneme do toho, jak by teda ta Tartárie mohla jinými způsoby zaniknout, protože ty tady říkáš hodně jako o té volné energii, což může být, že to bylo teda záměrně zničený kvůli té volné energii, ale zase jako proč by kvůli tomu ničili celou Tartárii a celou civilizaci, že jo? Takže je to takový jako jasně, ale je tam víc variant, jak vlastně ta Tartárie mohla zaniknout, pokud opravdu existovala, pokud jsme na téhle jako vrstvě. Existovala, protože ji máme na mapách přece. No, ono se udává, že to mohlo být jenom jako geografický území, ale ne nějaký jako stát nebo to chcou, aby jsme si mysleli. Jo, oni jako říkají, že ano, je to nakreslený, ale neznamená to národ, lidi, nevím, jo? My děláme mapy, tyjo, ale my to tam píšeme jen tak, protože to nic neznamená. Prostě to Tartárii se ale nevšímej. Tak já nevím, jsou to starý mapy, jako co já vím, jak nejsem kartograf, ty vole. Já napůl, jo, už vlastně. No. Luboš mi kreslit mapy, dělá to ve volném čase. Tak, mně se zalíbila tady tato teorie, že respektive, kam nás to směřuje, jo. Tady teďka, kdo nás sledujete s videem, tak uvidíte vlajku Tartárie, nebo těch různých částí Tartárie, malá, velká, nevím, takový ty jako všelijaký názvy, co měli. A zajímavý je, když se podíváš na ruskou vlajku, tak na ruský vlajce je znak těch orlic a uprostřed je kůň s panáčkem, ale to, co vidíme pod tím koněm, vypadá velmi nápadně, jako právě ten drak, který má ve znaku Tartárie. Mm-hmm. Což mi přijde jako hodně zajímavý. Jo, pokud bychom byli v té rovině, že Tartárie nikdy neexistovala, že to byl prostě jenom nějaký územní celek, nějak jsme pojmenovali území, tak proč to, co ty máš ve vlajce jako Rusko, vypadá velmi podobně jako ten drak. Co jiného by to bylo, nevím. Nevím k tomu jako jinou teorii. Jo, takže tady to trošku nahrává té teorii, že Rusové se na tomhle zániku mohli nějak podílet. Druhá se váže spíš na nějaký globální, já jsem řekl globální katastrofa, ale teoreticky to může být globální katastrofa, ale řekněme přírodní jev, což je takzvaný mud flood, což je bahenní povodeň, nebo potopa, když to tak nazvem. A to, co nám tady nahrává právě proto, že tady tou bahení potopou byly ty domy zaplaveny, nebo ty budovy, stavby a teoreticky vlastně i celá ta civilizace, tak jsou právě údajný důkazy o těch zatopených stavbách. Ano, říkám údajný. Mně teda přijde dost jednoznačný, protože jsou i v mé rodné domovině. A ohledně toho zatopení, já vám samozřejmě řeknu a pak ještě ten jako pokus, ono tam může být i jako eroze a takovýhle věci, víš, co se běžně dějou, prostě sesuvy půdy. Jako ty důkazy vám tady samozřejmě ukážeme, jsou tady různý fotografie právě různých staveb, kde se to odkopávalo ty budovy, nebo jo, je to dost evidentní, že to vypadá, že to je v zemi zapadnutý a i spoustu právě budov a třeba i jako pyramid a takovýchhle věcí, které vykopáváme archeologie, že je přímo obory vykopávání něčeho ze země, najdeme to v zemi, takže nasvědčovalo by to tomuhle, ale říkám, jestli to byla velká povodeň nebo přirozená sesuvy půdy. To, co nám říkají, že je přirozený sesuv půdy neboli eroze, zvětrávání půdy, a tak tohleto můžete slyšet pravděpodobně v každém klášteře nebo nějaký velký struktuře, kam půjdete na procházku. A můžete to u nás v Čechách, protože tady máme fotky i z Česka, jsou to takový ty vokínka, který máte hnedka na úrovni země a všichni říkají, jo, to byly vokínka do sklepa. Já nevím, proč všechny okna jsou nějak dlouhý, třeba 1,5 m a jenom u toho jsou nápadně jako podobný a když jdeš potom do těch sklepních prostor, tak tam stejně máš tu přízemní
přízemní komůrku, jo, nebo to patro. Tohle to stejný, protože na poslední fotce ohledně toho údajného zvětrávání půdy nebo erozi, tak máte tvrz v Kamenici, která má taky údajně být právě takhle zaplavená tím bahnem. Je to ale 2,5 nebo myslím, že 2,5 metru je to opravdu jako kleslý. Mm-hmm. Nějaký podíl na tom bez pochyb může mít, protože tam je vedle kopec, který má asi 5 metrů, takže opravdu by tam ta půda se mohla sesunout, ale jsme v konspiračních teoriích a pojďme se bavit, že by to teda mohla být nějaká bahnitá záplava, která prostě chtěla pohřbít ty domy a moderní civilizace, která přišla po té Tartárii, tak začala stavět právě na těch základech, které už tam byly postaveny. A jenom budujou dál a dál. Já jsem nenašel bohužel tu fotku potom z těch ruských Sibiří, kde máš kopec, je to fakt jako hromada kopce a půlka se zesunula. A jak se sesunula ta půlka, tak tam byly obrovský pilíře, prostě víš. No, je tam až moc podezřelých věcí, schválně se podívejte ve svých městech, kde bydlíte, kolik a kde uvidíte takových malých okýnek, který mají být do sklepa. Teď se všichni konspirátoři budou chodit a veškerý okna, co jsou do sklepa, si budou myslet, že je to zatopený. Pokud to jsou malý okýnka, s tím nemám problém, ty jsou fakt do sklepa. Ale pokud je to takový divno okno a pod tím máš ještě byt 3+1, tak jako sorry, ale to si, já nevěřím tomu, že když ty okýnka jsou někde, řekněme, ne úplně pod úrovní kopcem, jo, kde nemáš prostě nějakou obrovskou jako členitou půdu, že by tam ty koně a ty hovna prostě naházela s 1,5 metru u sedlin. Jako za 1 století, za 2 století. Já ti nevím. Nevím. Možná cestáři. Mě by zajímal třeba rozbor potom té půdy, jestli tam byly opravdu jenom bobky, anebo jestli to... No, nejsem geolog, přátelé. Nevím, třeba ne. No dobře, ale já vám teďka řeknu, proč si myslím, že mám pravdu a proč tady tyhle ty budovy a všechno vám to teďka spojí. A ty teďka, ty nevěřící Jakube, tak ty teďka uvidíš, jo. Já jsem dneska pragmatik, nevím, prostě dneska protože Tartárii nefiluju. No, mějme otevřenou mysl, já se mohu také mýlit. Všichni jsme konspirace, ok? Možná, údajně, asi, kdo ví, jestli. No, ale proč by to dělali a jaký jsou důvody? Když tady máme draka, tak to nikoho nekopne, že jo? Ta elektřina nikde není, tak se podrž. Drak je symbol elektřiny. Ohledně draci existovali a o tom... Bude další díl. Ty vole, existovali. Akorát... Dracarys. Pojem drak je novodobý. Do té doby byl... Ale já to vím, však nám tady visí jeden na radnici. Pojem drak je starodobý. Novodobý pojem pro draky jsou dinosauři. A je dokázaný, že v Číně na parádě před 300 lety měl ten jejich císař normálně draky, který tam chodili a měli na promenádě, jo? Takže bacha, draci byli. A celý Čínsko... Celý Čínsko mělo draky a lítalo na drakách. Jsou tam obrovský jeskyně, prostě vytvoření tak, jak bylo v Hry o trůny, kde měli mít ty draky. Ale o tom třeba někdy příště. Však ty jsi ho viděl toho v Brně? Viděl. Brněnský Čepicí. Zpátky k tématu. A je to blbost, čemu by to bylo, teďka máme kostely a nedělá to žádnou elektřinu. OK, tak jdem na to. A v roce 2022 vydal YouTubeový kanál, který se jmenuje Plasma Channel, video, který se pokouší pomocí dronů sbírat právě volnou energii z atmosféry. A když dáte na YouTube Free Energy Drone nebo Plasma Channel Drone, tak vám to video najde, je to 12-minutový video. Tady budou screenshoty a já vás provedu tak nějak tím, co se všechno v tom videu zjistilo. A vlastně první nástroj, který byl použit k dronu, přidělal vlastně takovou malou platformu, kde byl, řekněme, takové, jak když vodič, a kterým to měl právě sbírat a tady k tomuhletomu vodiči potom přidělal drátek a tím, jak vyletěl tím dronem nahoru, tak ten drátek byl stále přidělaný k té zemi. Okay? Akorát jeden kousek byl na tom dronu, na tom vodiči a druhý byl teda na zemi. S tím dronem se vyletělo nahoru a k tomu, aby ten YouTuber byl schopnej měřit, jestli tam opravdu ten dron nebo ten vodič, který tam má, dokáže sbírat nebo generuje nějakou elektřinu, a tak využíval 3 takový základní nástroje. První ten nástroj byl klasický foliový elektroskop a to je taková ta sklenice, tam máš 2 folie a pokud máš jednu část nabitou kladně a druhá je pod napětím, přesně tady tohle, tak se to od sebe oddálí. Jo? Že tam vlastně vzniká
Je tam to nabití elektřinou prostě. Druhý, který na to používal, tak byl Franklinův zvon nebo Franklin Bell, který využívá který využívá statické odpuzování při nabití elektřinou. To jsou, představ si to jako 2 plechovky od Coca-Coly, mezi to dáš kuličku s hliníkem, ta jedna plechovka je v podstatě pod napětím, druhá ne, takže ta kulička ti lítá z jedné na druhou, kde se nabije, vybije a lítá to tam jako srdíčko ve zvonu. A třetí, kterým to měřil, tak byl koronamotor a vlastní výroby, který zase přeměňuje statický náboj a odporem toho nenabitého a nabitého části, řekněme, toho motoru vytváří právě, že se ten motorek potom takhle otáčí. A říká se tomu i atmosférový motor. Jo, dá se to vyrobit i doma. A jak jsem říkal, k tomu dronu potom připevnil tu plošinu a vodič, vyletěl nahoru. A co se zjistilo? Co myslíš? Fungovalo to nebo ne? Asi jo, jinak bys nám to neříkal. Fungovalo. A ono potom i tím dodatečným výpočtem se zjistily poměrně zajímavý metriky. A sice to, že co 1 metr seš od země, to ti generuje 100 voltů. A tady máme potom i cápečka, to se myslím jmenuje Electric Boom na YouTube, který nám to i ukazuje. Máš tam 100 metrů, 200 a 300 metrů. A když máš věci, jako je třeba strom nebo člověk, tak vlastně ten elektrický proud, když to řeknu takhle hodně laicky, jak tě obchází. Pak je tam třetí slide, který ti ukazuje takovou jako kuličku spojenou ze zemí. To můžeš mít třeba právě ten zámek, hrad, nebo tady ty budovy, o kterých jsme mluvili, až teprve teďka to dává smysl. A tím, že ta budova je uzemněna, tak ten elektrický proud do ní nejde, ale obchází. Takže když dáš nějaký vodič na vršek té struktury, tak jsi schopná, pokud máš samozřejmě tam plocha, jo, a vejška a tohle to všechno ti potom dělá ty proměny s tím, kolik ty elektrické energie jsi schopná sesbírat z té atmosféry jako takový. Tady tenhle ten vynález a v té, řekněme, už v tom 20. století, tak nebyl jedinej, nebo nebyl ojedinělej, protože tady ten vynález, to znovu objevení, byla to v podstatě replika tady toho dronu, který lítá a je spojený, protože jsme zapomněli na ty baráky a na ty stavby, které jsou schopny to dělat taky. Tak tady ten vynález byl zveřejněný v roce 1922 v časopise Science and Inventions a kde máš vlastně obrovský balony, které byly připevněny kovovými lanama k zemi a těma lanama právě měly být schopni sbírat tu elektřinu potom do nějakých generátorů a posílat to dál. To stejným dělal vlastně Tesla, který měl toho draka, který ho, když byla bouřka, vysílal nahoru, anebo ta jeho slavná Tesla Tower, která měla taky sbírat tu elektrickou energii a potom ji kumulovat v nějakých bateriích nebo do nějakých sběračů. Takže se to potvrdilo, že to opravdu jde. A že by to opravdu mohlo fungovat a díky tomu něčemu, co mu říkáme katedrály nebo zámky. Takže to nemuselo úplně nutně, tak jak nám říká dnešní moderní věda, že to bylo k uctívání Boha, aby jsme se přiblížili jeho velikosti, tak jsme to stavili tak velký, ale my jsme to potřebovali jako lidstvo postavit velký, aby jsme se dostali plácnu přes tu hranici 100 metrů a aby tam měla dostatek těch přijímačů nebo těch vodičů k tomu, aby pozbírala právě tu energii. K tomu nahrává ještě ty monolity, které byly různě strategicky rozmístěný. Když už tu energii máš, tak aby si ji mohla posílat třeba do nějakých vzdálenějších míst, kde nebyla úplně možnost si postavit, řekněme, nějakou takovouhle velkou katedrálu na sběr volné elektřiny. A nezapomeňme i na pyramidy, které tady tohleto měly taky vytvářet volnou elektřinu. Samozřejmě těch teorií, k čemu oni byli, je jich nespočet, ale opět je to nějaká velká struktura a třeba pyramidy a nahoře mělo být právě zlatý trojúhelník, který je vodič a tím sbírat potom tu elektřinu do toho centra a máš vlastně v podstatě elektrárny jako takový. To je co? Takže Tartária měla mít jenom tu volnou energii, nebo je tam ještě nějaká technologie, kterou... Já jsem totiž slyšela, že uměli levitovat. Ohledně levitace, tak... A nevím, jestli to bylo na základě právě té volné energie, že jako využívali tu elektřinu, asi by to taky jako šlo. Tak ono, když jsem fyzik, ale teoreticky. Tak ohledně levitace, my už teďka víme, když jsme v té pragmatické, tak levitovat můžeš pomocí vibrace. Není problém pro nás levitovat třeba zrnko polystyrenu, když naladíš správnou, přesně tak, easy business, easy peasy lemon squeezy, ale pamatujme na náš díl, kdy jsme řešili vědce, který právě měl ty křídla brouku, který tou interní strukturou dokážou právě vytvářet nějaký pole, díky kterému levituješ. Takže mohlo by být, jestli levitování, hele, za mě, pokud umíš sbírat elektriku z nebe,
jo, volnou elektřinu, tak k čemu tu elektřinu chceš využívat? Na něco ji tam museli spotřebovávat. No, jasně. Takže pravděpodobně tam nějaký technologie byly. Ale pokud chceš zamazat veškeré stopy a říkáme, hele, je to 300, 500, 600 let dozadu, co zbyde po nás, jako po tomhletom moderním lidstvu za 500, 600 let dopředu? Nic, jenom jaderný odpad. Všechno ostatní spadne, zaroste, nezbude tady po nás vůbec nic. Možná nějaká plastová krusta, jo, že jsme dělali takovejhle bordel. A pořád si nemyslím, že oni byli a ty civilizace v takovém stádiu, že by vytvářely natolik chemické věci a produkty nerozložitelný, takže to podle mě jako mohlo zmizet a zmizel třeba jenom právě ten kámen, který, když je zasypaný v nějakým tomhletom bahně, tak se ti dostane, jo, do té další časové smyčky. Ale nevím, levitace může být, asi bych tomu i věřil. Ono by to nahrávalo i té stavbě. Buď máš obry, anebo nějakým způsobem levituješ. A i u pyramid jsme se bavili, že možná postavili právě díky vibracím nebo něčím, čím dokázali vytvářet antigravitační pole, aby ty obrovský několika desítky tunový bloky žuly byly schopní dostat do takových výšek a do takových míst. Hezky. No. Takže jestli se nepletu, tak ty jsi to možná říkal na začátku, Tartárie byla ve stejné době jak Atlantida? To je moje teorie. Dobře, jako mohlo by to být dost podobný, krom toho, že teda tady ti byli očividně suchozemci a tam ti byli pod vodou. Nebo možná mohli být vlastně i jako suchozemci a jenom to zatopilo, že jo? No, nebo měli jenom bazény. Jo. Ne, podle mě, jak jsme se dívali vlastně na ten dokument, jo, o té civilizaci lidstva, tak podle mě těch civilizací mohlo být několik. Ať už ta jedna v deštných pralesech, ať už třeba ta Atlantida, a tak to stejný mohlo být i pro nás tady jako pro Evropu. Což by ta Tartárie dávala smysl, že zrovna oni a tady panovali, řekněme, té Evropě. A pokud Atlantida jako taková měla nějaký jaderný zbraně nebo jo, tady tyhle ty věci, které se říká, že by údajně měla být technologicky silná, tak je jenom těžký nevěřit tomu, že by jako i ta jiná civilizace, která třeba přežila o pár set let déle, tyhle ty technologie neměla. Podle mý téze Tartárie mohla být právě ten faktor, který mohl zapříčinit to, proč Atlantida zmizela, anebo proč byla vlastně zničená. Ono nemusíš jít daleko do historie. Podívej se, jak teďka v uvozovkách bojuje Evropa s Amerikou. To tření mezi tím Ruskem a mezi USA, tam vždycky bylo, je to jak když modrá a červená barva. Takže pokud se to děje teďka v 21. století, tak proč se to nemohlo dít pár set let dozadu, kdy Atlantiďani byli nazlobení tady na Tartary, protože Tartaři měli rádi biftek a Atlantiďani pro ně byl biftek svatý. Blá. Jo, prostě jakýkoliv bullshit. Ty spory tam mohly být jakýkoliv. Takže já si myslím, že ta technologie byla tak celosvětová, že to prostě celý svět využíval tu volnou energii, každý třeba trošku jiným způsobem, ale Tartaři teda přežili Atlantidu, ale potom byli smazaný, řekněme, z těch historických análů nahrazený tím, že pravděpodobně Ruskem dle mapy. Pravděpodobně teda Ruskem. Dle vlajky. Jako, víš co, tak my se bavíme... Tak velká část, jako to, kde Tartárie je znázorněná, tak je to jako... velká část Ruska, nebo respektive to, kde dřív byla Tartárie, je dneska Rusko. A pak jsme tam jako do té strany Asie, že jo, dál pokračujeme. No ale ono pak je taky teorie, tomu se říká se fantomový čas, že údajně nám pár set let jako chybí v těch dějinách, že o tom nemáme jako třeba moc, nevím, umění, jo, nebo nedokážu říct, který přesně v období, ať mě potom v komentářích nerozmetou, ale vem si, že my se bavíme o nějakým jako sofistikovanějším využívání fosilních palev a v roce 1700, 300-350 let zpátky, kdy začínáš s uhlím a po 300 letech tady máme teleportaci a lítání do vesmíru. Jak je jenom pro mě jako hrozně těžce přijatelný, že by tady nebyla třeba i na jiný bázi vyspělá technologie před náma, když si vezmeš i ten fakt, že tady z těch civilizací nebo z těch dávných dob zůstaly pozůstatky. Za prvý, že zůstaly, že tady prostě jsou pyramidy, že tady máš jako velký struktury a velký chalupy, baráky, obrovský jako pilíře, obrovsky přesně, perfektně udělaný, který vydrželi staletí
A my teďka nejsme do dneška i s tím, že umíme teleportaci, tak nejsme schopni napodobit tu technologii, která má za příčinu stavbu nebo vytvoření tady těch struktur. No, ale na druhou stranu jako umíme třeba mrakodrap, že jo, který nikde jako z historie není. Mrakodrapy. Otázka, podívej, jak vypadá Dubaj, jako třeba, že jo. Otázka, jestli my teďka jako nejdeme nahoru ze země a jestli oni nešli do země. Jestli nebyli lepší třeba v kopání, když víme, jak umí skvěle pracovat s kamenama, tak proč by tím nemohli si vyhloubit, a to víme, podzemní města, obrovský, které byly nalezený a podobně, jo? Takže, hele, nevím, nebyl jsem tam. Čert ví. Zajímavý. A to bude dnes všechno, přátelé. Jo, pokračujeme na Hero Hero. Díky, že jste tady s náma dneska byli. Po čem si dáme příští díl? Chceme takhle, tady tu už zase nikdo Nevíme. Neposlouchá. Abych dal Vatikán. Co? Nevím. Tak jo, příště se dáme třeba ten Vatikán, anebo pokud byste měli zájem. Příště budeme na dovolené, takže třeba nebo příště už nic, přesně. A to je poslední díl. Ty vole, vlastně jo. Dneska se s váma chceme i rozloučit. Tohle to byl náš poslední díl. A doufáme, že vás to bavilo, že jste si všechny díly užili. Teď už jediný, co tak se je můžete pouštět pořád do kolečka. Je to tak. Mějte se hezky, ať se vám v životě daří a třeba zase někdy příště. Ahoj, byl tady s váma Kačka. Luboš. Děkujeme Beyoncé, že jsme mohli tvořit tento podcast. Vidíme se po dovolený. Čus.